Odkud ten náš holub letí? Letím z lesa, milé děti. Vrku, vrku, vrku. Co jsi tam viděl, holoubku? Perníkovou chaloupku u černého smrku. Viděl jsi také Mařenku? Jak pak by ne, holenku, viděl jsem ji s Jeníkem, krmili se perníkem. A když z okna na zahradu vystrčila bába bradu, nebáli se holoubku? Kde pak zamkli chaloupku na cukrový klíč a už byli pryč.